startuje s velkou opatrností a e, pojišťovny prostě musí poplatníka přesvědčit, aby, aby, aby přeskočil jako do tojich fondů. E, mohou tady být i aktivní e, pojišťovny zahraniční a m, taku, tak, celkem pružně reagovaly slovenské pojišťovny, které vlastně lákaly české, české pojištěnce na, na, na slíbech jako jejich produkt. Stále se další věc, ano, do konce roku 23 poplatník věděl, nebo to nevěděl, spíš věděl, že si může uplatnit odpočet, odpočet penzijních připojištění do výše 24 000 korun, to byla hranice, to byl strop, a u životka taky 24 tisíc korun, ano, takže on pokud měl životko, a úroky jako vyšší, oboje dvoje zvlášť, každé zvlášť měl vyšší než 40 tisíc korun, tak si mohlo odečet 48 tisíc ze základu daně. Ano? Takže se mu to projevilo na zdaňování 15%, maximálně tedy 23%, pokud spadnu do té vyšší kategorie. Ano? Od letošního roku má sloučený, ten poplatník má sloučený limit v novém písmenku M v paragrafu 6 odstavec 9 písmenku M, 48 tisíc korun, což může být pro něho výhodnější v situaci, že tře třeba nemá penzijní připojištění a ještě životní pojištění, má jenom vysokou životní pojistku, třeba na 50 tisíc korun ročně a může si tam čist ne 24, jak do konce roku 23, ale 48 tisíc korun. No. Takže on má 48 tisíc korun, které může rozprostřít mezi všechny ty produkty, a anebo může využít pouze u jednoho. Takže poplatník, který má jenom jeden produkt, tak je na tom výhodnější. A bylo, takhle je to prodávalo taky, že si může odejít čistě 48 tisíc korun. Doufám, že. Doufám, že mi je rozumně, jako tak v té první části té dnešní přednášky ještě mluvím, většinou srozumitelně, ano. Tak. Takže tento systém je variabilnější pro, pro poplatníka. On to ještě dneska, prosím vás, skoro ani neví, ano. To znamená, tady, tady je otevřené pole pro poradce, pro finanční poradce, pro daňové poradce, ano, aby, aby poplatníkům poradili a učili ho tomu chování na investičním trhu protože tam, pokud bude odvážnější a bude do riskantních produktů, tak může nejen víc vydělat, ale může taky hodně prodělat. Ano a to je potřeba vědět. Ano. Takže od 1.7. bude stát na penzíka poskytovat vyšší podporu. My jsme do této doby byli zvyklí na režim, že při tisíci koruně byl nejvyšší státní příspěvek 230 korun. S tím se také pracovalo, ano, takže ta tisícovka to byla hranice, od které vlastně ano se uplatňovaly odpočty a byl tam ten příspěvek ano a bylo to těch tisíc korun. Stát, když to zase řeknu srozumitelně a česky, zvyšuje to minimum z 1000 na 1700 korun s tím, že státní příspěvek zroste z 230 korun na 320 korun, ano. takže je tam nějakých 110 korun navíc, ano. ale je tam prosím vás, ta dlouhodobost v tom, že už neplatí podmínka 2x60, ale 120x60,